Důležitá je odbornost firmy a možná ještě důležitější než ta odbornost té firmy je mít dobrý tým lidí. Tým lidí, který chce pracovat a věří tomu, co dělá. Naše firma se jmenuje Kámon Choceň SRO a sídlíme ve Vysokém Mýtě. Naše společnost Kámont se věnuje činnosti TZB v rozsahu, vy něco chcete, nevíte co, my vám to pomůžeme vymyslet, pomůžeme vám to navrhnout, pomůžeme vám to zprojektovat, pak vám to namontujeme, pak vám to zprovozníme, staráme se vám o servis. Majitelé společnosti jsme 3 společníci, já Petr Vezdíček, pan Miloslav Komárek a pan Miloš Purný. Za naším úspěchem stojí férovost a v tom my se nevyhejbáme problémům a když i nějaký vzniknou, tak je opravíme. Je to o tom, že máte tu jistotu té práce, kterou odvede společnost Kámon. Každý soukromý investor rád slyší na to, že to jde udělat lacinějc, rychlejc a kvalitnějc. Když jsou problémy, tak to řeším z pozice ředitele. Když to funguje, tak já o tom nevím. Takže já jsem vždycky nejšťastnější člověk, když ta spolupráce funguje a já do toho nemusím zasahovat. A to je případ právě téhle spolupráce. Že jsme schopni z ty projekce, ty informace správně přenést do realizace, kde právě vstupuje pan Vezdíček, pak vstupuje pan Spurnej, který si tohle převezmou a obchodně a technicky to připraví a tím dokážeme být efektivnější zase jak ty druhý. Máme hodně zakázek, protože dbáme na kvalitu a na profesionalitu vlastně těch provedených prací. A to je reklama sama o sobě potom už. Za poslední 30 let naše firma se spolu podílela a i realizovala více jak na 100 velkých developerských projektů. Nacházíme se v kotelně u Žirafy. Je to naše největší bloková kotelna v Žamberku, vytápí 522 bytových jednotek, základní školu, mateřskou školu, školní jídelnu. Za technickým řešením této kotelny stojí firma Kámont, se kterou spolupracujeme už od roku 2018. Kámontem řešíme nejen kotelny, ale i rozvody teplé užitkové vody, rozvody tepla. Řešíme s nimi i domovní rozvody těchto médií a zatím máme dobrou spolupráci. Já jsem nejvíc pyšný na minimální migraci zaměstnanců. Jo, ty zaměstnance my získáváme od praxe při učebním oboru, kdy k nám přijdou ty mladí kluci. Z těch mladých kluků se potom stávají zaměstnaní muži v naší firmě a ideálně, když odchází z naší firmy jako spokojený důchodce. A musím říct, že se nám tohle hodně daří. Nejdůležitější doménou firmy je samozřejmě odbornost, dobrý tým lidí, ale v neposlední řadě to jsou ty montéři, kteří tu zakázku začínají a kteří zároveň i končí. A bez nich by to nešlo. Aby jsme tady mohli být za 5, za 10 let, tak potřebujeme mít mladý lidi. Ne, aby nahrazovali ty starší, ale aby si to těch starších učili. Každý člověk potřebuje úplně něco jiného, že na nás je pochopit to, co kdo potřebuje a to jim dát. Zásadní je, že musíte dokázat vybudovat tým tak, aby byl chytrý, aby všichni lidi byli vlastně vzdělaní a rozuměli tomu. Ve firmě Kámont mě drží kolektiv. Kolektiv lidí a spolupracovníků. Ty firmy jdou k nám a nejdou ke konkurenci z důvodu toho, že oni vědí, že my to uděláme tak, jak oni chtějí.